To, co vidíte za mnou, je nová budova televize Prima, která začala ožívat poslední týdny uplynulého roku. Důvodů ke stěhování bylo hned několik, ale ten nejpodstatnější byl fakt, že právě tady se začalo odehrávat jedno z největších dobrodružství televizního světa v Česku. A mě je ctí vás s tím dobrodružstvím seznámit. I dedicate the cable news network. Good evening, I'm David Walker. And I'm Lois Hart. Now here's the news. This is CNN breaking news. Approximately 4 shots were fired at the president. The massacre of hundreds of thousands of Tutsis and moderate Hutus. President Reagan has endorsed German reunification. For 35 years, we've been everywhere. Mike Genoy, CNN, Beijing. The skies over Baghdad have been illuminated. This is one pocket of turmoil in the Egyptian capital. On every story. There's nothing subtle about the horrors of this war. Liftoff of the space shuttle mission. Obviously a major malfunction. I'm going to have to interrupt this call. Police believe that O.J. Simpson is in that car. In danger. Quick, let's go. Heavy machine gun fire cracks. Israeli officials say they're going to try to use restraint. And under fire. Oh. We can see the people below, trapped on Sinjar Mountain. Covering the devastation. I'm outside this pediatric hospital. Just take a look inside. We will help! Some of these people have been waiting outside now for more than 3 days. I've been seeing dead bodies in the streets here in Mississippi. As far as we can see, under blue sky, it's totally leveled. The drama. Princess Diana has died. George Zimmerman not charged with anything in this case. The terror. About a third of the building has been blown away. There has been a second explosion. What normally would be the World Trade Center is no more. Thousands of officers are hunting for the suspected bomber and Triumph. The rescuers are making progress literally by inches. The United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden. USA! USA! We can hear the chants now of USA happening down here at Ground Zero. It's so rare that we get the cover story to have a happy ending. Making news. Director Hellman, can you talk to us, please? And breaking news. I can't move. I'm not going to resist a police officer. What is going on in Ferguson, Missouri, in downtown America? Here come flashbangs and canisters coming right up at us. CNN. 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 This is CNN. Vítám vás v jednom z nejmodernějších zpravodajských studií v Evropě. Je dvojposchodové, je vysoké 7 metrů a 414 metrů čtverečních. Z něj dokonce dělá jedno z největších studií na světě. LED panely a LCD obrazovky disponují úctyhodnými 63 metry čtverečními a digitální horizont za mnou má 202 metrů čtverečních, což odpovídá plátnu v kině. 15 kilometrů kabelů propojilo techniku, včetně robotických stativů s kamerami Sony a mimochodem 84 tisíc LED diod dá dohromady 1,4 kilometru, což je odsud až na Olšanské hřbitovy. Kdyby bylo nejhůř. Studio je vybaveno nejmodernějším hardwarem i softwarem. Je kompletně prosklené a jeho budování bylo v rámci objektu tím největším oříškem. Takhle vypadal průběh stavby na časové ose. Thank you.
iniciátorem a nositelem myšlenky spuštění CNN Prima News byl pochopitelně generální ředitel skupiny Prima Marek Singer. Marku, jaký je to pocit stát v plně funkčním studiu? Tak v tuhle chvíli v tom studiu krásném, které kolem nás, už ten převládající pocit je nedočkavost, protože prostě už se těším, až to spustíme a diváci budou moc vidět, co jsme připravili. A proč se zpravodajství rozhodlo spojit s tak vyhlasnou značkou, jako je právě CNN? CNN je taková ikonická značka pro zpravodajství celého světa. Každý vysílatel by si přál mít společný projekt se CNN. Nám se to podařilo, jsme tomu rádi. Její zpravodajství provázelo diváky u všech přelomových událostí, které proběhly za poslední desetiletí. Byla první, která informovala o vraždě Johna Lennona, o atentátech na prezidenta Reagana i na papeže Jana Pavla II. Snímky exploze raketoplánu a Černobylu obletěly celý svět a opět u toho byli první. A konec konců v roce 89 reportovali u změnách v komunistických režimech, ale zároveň třeba o náměstí Tiananmen. Takže byli vlastně u všeho a dost často předbíhali diplomatické zdroje a byli schopné ukázat divákům všechno první ještě dřív, než vlastně o tom prezidenti věděli. A navíc právě díky zpravodajské stanici CNN jsme měli možnost všechny zmíněné historické události sledovat v přímém přenosu. Co pro skupinu Prima znamená a hlavně bude znamenat kanál CNN Prima News? Tak především CNN Prima News nebude jenom televizní kanál. CNN Prima News bude multiplatforma, která v České republice podle mě nemá obdoby. Přinášíme lidem moderní zpravodajství a my ho přinášíme kdykoliv, kdekoliv ho diváci Prima CNN News budou chtít sledovat. Nejen v televizi, v HBBTV, na onlineu, na sociálních sítích. Záleží na vás, kde chcete konzumovat. A obsah bude přes jednotlivé obrazovky nejenom zrcadlen, ale navíc bude rozvíjen a bude navzájem se doplňovat. Proto to bude kompletní platforma. Vy jste zmínil ten obsah. Mám tomu rozumět tak, že ten obsah budeme přebírat a následně překládat? Vůbec ne. Tohle bude kompletně nová redakce českých novinářů, 100 novinářů tady za mnou, za tou skleněnou zdí. A ta redakce vytváří vlastní tok zpravodajství, českého originálního zpravodajství a nad toho můžou doplňovat ze sítě CNN, kde je dalších 3000 reportérů. Jsme v Česku, před dobou, než jsme začali nosit roušky, tak byla téměř plná zaměstnanost, kde člověk 100 novinářů sežene. Jak jste to dokázali? Tak naštěstí jsem na to nebyl sám. Měl jsem na to kolegyně Petru, Elišku a spoustu dalších, kteří pomohli, aby se nám podařilo sehnat 100 kvalitních novinářů na tu redakci. A proto teď Elišce a Petře předáváme slovo. Přesně tak, hledali jsme napříč médii a rozhodující byla dobrá novinářská zkušenost. Budujeme silný investigativní tým, který bude točit vlastní dokumenty. A máme i silný editoriální tým. Zprávy chceme podávat co nejatraktivněji. A to tak, aby i dobrý obsah skvěle vypadal. Vlastní obsah začneme nabízet každý všední den už od 6 hodin ráno. Protože každé ráno začíná nový den. Abych vám představil moji kolegyni Soňu Porubkovou, se kterou vás budeme provázet každým všedním ránem. Začínáme v 6 hodin ráno na CNN Prima News a v 7 hodin nabízíme nový den souběžně i na Primě. A na co se můžete těšit? Těšit se můžete třeba na naše kolegyně a kolegu. O zprávy se postará Gabriela Lašková, Sandra Pospíšilová a nová tvář CNN Prima News Jaroslav Brousil. A jaký bude obsah? To nejpodstatnější, co se během noci stalo ve světě. Živě se propojíme s našimi spolupracovníky ze CNN v Asii nebo ve Spojených státech. Akcentovat ovšem logicky budeme i domácí dění. Naše reportéři budou i ráno na místech, kde se bude rozhodovat o tempu nového dne. Navídeme pohled na aktuální dopravní situaci, detailně se podíváme na počasí a prostřednictvím sociálních sítí můžeme být ve spojení s každým z vás. A logicky probereme i zásadní události ze světa sportu, protože sport se v plné síle na Primu vrací. Jednou z osobností, která bude nabízet na CNN Prima News sportovní výsledky a příběhy, bude mistr světa, olympijský vítěz a také světový rekordman Roman Šebrle. Mě by, Romane, zajímalo, jestli na světě existuje televize, která by ve svém středu měla takovou legendu. Přiznám se, že potom jsem nepátral, ale kolegů, kteří by se vydali podobnou cestou, zcela jistě mnoho nebude. My jsme rádi, že máme v týmu takový unikát a takhle to bude se sportem vypadat. Sportovní informace se budou v rámci CNN Prima News objevovat pravidelně, ať už formou informačního servisu nebo detailnějším pohledem na nejzásadnější sportovní příběhy dneška. CNN tak logicky nebude chybět ani na Euru, ani na olympiádě. Neuniknou nám ale ani stěžejní domácí události.
A jsem rád, že kromě silné redakce v zákulisí se můžete těšit na Marka Kafku nebo Petra Wagnera. A pozor, jako jeden z reportérů se představí majitel 5 paralympijských medailí, Jan Povýšil. Honzo, já jsem velmi rád, že s tebou sdílím jednu z kanceláří. Jsme taky rádi, Romane. A opět s čerstvými informacemi začínáme už ráno v 6. Díky přístupu do globální zpravodajské sítě CNN nabídneme divákům nového dne i mnoho exkluzivních příběhů a budeme blízko světovému dění. Což je v současnosti důležitým posláním zpravodajské stanice. Chceme být otevření a srozumitelní úplně každému. A mimochodem, vstávat nás prostě baví. A jsme hrdí na to, že můžeme být ve spojení s lidmi, kteří skutečně tvoří obsah současného CNN. A jedním z takových lidí je i Samson Desta, viceprezident skupiny CNN. Co pro vás v Atlantě znamená spolupráce se skupinou Prima? Hello friends and colleagues at Prima. This is Samson Desta, vice president of news operations at CNN. So this is it. We're finally here and it's gonna happen. CNN Prima is coming to the Czech Republic and no one is more excited than your friends here at CNN. You are now part of an exclusive family along with many of our other branded channels across the globe, keeping viewers informed of a fast-changing world. And your hard work and dedication has a destination, which is success. Success in that you will be among the leaders in delivering news and analysis, entertainment and other unique programs to your viewers. It's an exciting time to be in the Czech Republic, and so from all of us here at CNN, we wish you best of luck on the launch of CNN Prima, and we want to congratulate you on this great achievement. So let's celebrate your success. Bye-bye for now. Děkujeme, ale k oslavám je zatím daleko. Tak ještě jednou to podstatné. Nový den startuje v 6 hodin ráno na CNN Prima News a o hodinu později rádi přivítáme i diváky na Primě. Ale to je jen začátek bohatého programu, který pro vás CNN Prima News má. Těšit se můžete na další osobnosti české žurnalistiky. Interview vám nabídneme dvakrát denně, dopoledne a v podvečer, a na starosti ho budou mít špičkové české novinářky. Investigativní tým povede Markéta Dobijášová. Světem biznisu vás provede Lucie Hrdličková. Zdravotní a sociální tématiku bude mít na starosti Martina Kuzdasová. A co se týká politiky, tak tu bude mít na CNN Prima News na svědomí naše posila z veřejnoprávního rozhlasu Marie Vaslová. Marie, jaké bude každodenní interview? Budou to rozhovory na tělo s výjimečnými osobnostmi a aktéry hlavního dění. V dopoledních rozhovorech budeme do horkého křesla zvát ty, kteří zrovna nejvíc hýbou děním. Půjdeme do hloubky a k věci. Své hosty nenecháme uhýbat z otázek ani mlžit v odpovědích. V odpoledních rozhovorech pak představíme zajímavé příběhy a zajímavé lidi. Budeme probírat všechna témata veřejného života z každého koutu republiky a napříč obory. S Marií se uvidíte každý všední den v 9:30. Martina bude v pondělí a ve středu v 17:30 a Lucie Hrdličková přicházející z měsíčníku Forbes v úterý a ve čtvrtek. Marie, děkuji mnohokrát a my se společně dostáváme k dalšímu základnímu stavebnímu kameni naší televize. Patří k nejvýraznějším televizním tvářím v Česku. A v jejím případě se jedná o vyhlížený návrat zpět. A přiznám se, že jsem strašně rád, že společně s ním mohu být na jednom programu, protože silným hlasem vás bude provázet Markéta Fialová. Tak na co se můžeme v případě silného hlasu těšit a jakým tématům se budete věnovat? Náš tematický záběr bude opravdu velmi široký. To, o čem lidé běžně mluví se svými přáteli, se svými blízkými, to, co rezonuje ve společnosti, v médiích, ale budeme zvedat i témata nová a ožehavá. Já si troufnu říct, že pro nás nic nebude tabu. Zmiňovala si množné číslo, takže předpokládám, že těch silných hlasů bude víc, kdo už přislíbil účast v pořadu. My máme sestavenou takovou baterii VIP hostů. To jsou respektování hodné osobnosti napříč obory. Jsou tam vědci, umělci, podnikatelé, sportovci. Jsou to lidé, kteří mají jasný názor na věc, se kterými nemusíte souhlasit, ale určitě stojí za to si je poslechnout. A já už se nesmírně těším, až právě s těmhle lidmi povedu rozhovory. Těšit se můžete i na tváře, které pochopitelně vídáte na CNN International. Jednou z nich je asi nejrespektovanější novinářka světa. Ona sama Prahu a Českou republiku moc dobře zná. Naposledy zde byla před 13 lety a tehdy řekla, cituji: "Moje přetrvávající momentka spádu komunismu jsou kladiva, která rozbila Berlín.
berlínskou zeď. Ale scéna tady, na Václavském náměstí, když Alexander Dubček vystoupil na balkon a jakoby objal lidi. To je pro mě nejneuvěřitelnější politické gesto, které jsem kdy viděla, protože je to vůdcovské gesto. A my zapomínáme, že vůdcovství je o lidech. A tomu on v tom okamžiku porozuměl. I ona bude pravidelně na CNN Prima News. Jmenuje se Christine Amanpour. Hello, I'm Christiane Amanpour in London, and I'm delighted that Czech audiences will now be able to watch my program every evening only on CNN Prima. I look forward to you joining our discussion. Součástí nejen nového dne, ale celého vysílání CNN jsou zprávy. Rychlé, přehledné, stručné a jasné. Z Česka i celého světa. Breaking news v případě mimořádných okamžiků. Budeme vám je přinášet pravidelně 7 dní v týdnu. Nabídneme originální, svižné a především ověřené zprávy z celé naší planety. Neopomeneme silná domácí, zahraniční i regionální témata. Naši reportéři jsou neustále v terénu. Přinášejí vlastní a originální příběhy. Zprávy budou postavené právě na naší silné redakci. Budeme rádi, když budete s námi. Kristýna Dušák, Veronika Kubičková, Lucie Hrdličková a Josef Kluge. Hlavní tváře kontinuálního zpravodajství CNN Prima News a v zádech pochopitelně nesmírně silný novinářský tým. A ke zprávám patří pochopitelně i předpověď počasí. Ani ta na CNN Prima News nebude chybět. Mark Reeder je ředitelem Českého hydrometeorologického ústavu, který bude garantem předpovědi počasí na CNN Prima News. V čem ta předpověď bude odlišná od ostatních televizních stanic? Předpovědi budou dělat skuteční meteorologové, pracovníci centrálního předpovědního pracoviště našeho ústavu. Kolik lidí to přesně bude? Tady ve studiu 10, nicméně předpověď zajišťuje daleko větší skupina lidí. Ta předpověď bude výhradně zaměřena na české území, anebo překročíme hranice? Musíme překročit hranice k tomu, abychom pochopili souvislosti toho, jak je nebo bude, tak musíme až na úroveň celé země koule. Děkuji, už se těšíme na sofistikovanou předpověď počasí na CNN Prima News. Děkuji. Když si na oficiální webové stránce CNN.com zadáte ve vyhledávání Česká republika, tak se vám mezi několika odkazy ukáže i článek ze 24. února roku 2015. V centru Uherského Brodu v jedné z restaurací zavraždil tehdy šílený střelec 7 bezbraných hostů a jednu servírku. Zpráva obletěla celý svět. A byla to právě televize Prima, kterou CNN citovalo. Přinášela exkluzivní informace a záběry z místa a hlavně střelec tehdy volal právě na krimilinku televize Prima. A proto je logické, že ani tohle rodinné stříbro nebude na CNN Prima News chybět. Krimi zprávy jsou jednou z vlajkových lodí, za kterou stojí silná redakce plná ostřílených reportérů i moderátorů. Proto ani na CNN Prima News nemůže samostatná relace Krimi zprávy chybět. Budeme s vámi každý všední den a budeme rádi za to, když se na nás s důvěrou obrátíte. Musím tedy říct, nesmírně silná sestava, pánové Janata, Janotka a Pořízek. Těšte se na Krimi zprávy a těšte se i na další večerní novinku ve schématu CNN Prima News. U stolu sedím s další výraznou tváří CNN Prima News. Skvělá novinářka Pavlína Wolfová, která bude provázet večerním pořadem 360 stupňů. Ahoj. Ahoj. Co bude obsahem 360? 360 shrne náš den, nabídne zvláštní nové úhly pohledu na věci, které jsme prožili, nabídneme datovou žurnalistiku, zkrátka a dobře shrnutí. Proč jsi se rozhodla přijmout nabídku? Protože když mi někdo nabídne nejlepší džep na světě, tak ho vezmu. A ještě jedna logická otázka. V kolik se na tebe můžeme těšit? Libore, po 9:30 večer. Pavlína Wolfová, děkuji mnohokrát. Děkuji.
Není zač, Pavlína bude jednou z hlavních tváří naší zpravodajské stanice CNN Prima News. Ale ke značce CNN patří ještě jeden muž, a to velmi výrazně. World of Wonder a Quest Means Business jsou pořady, které tvoří právě on. Je suverénním moderátorem, uznávaným novinářem a odborníkem na business a letectví. Se svým nepřehlednutelným úspěvem a otázkami k věci umí udělat to, co málo kdo. Pořad zaměřený na ekonomiku, který diváky nenudí, ale naopak skutečně baví. Pronikavý a řízný hlas, sebejistý výraz a brilantní úsudek, to je Richard Quest. Hello and a very warm welcome to our new colleagues at CNN Prima in Prague. We're delighted to have you on board and hope that you'll enjoy obviously Quest Means Business and all the other programs and be part of the vast new family of which you've joined. It's a great honor to have you with us. And as always, I say to you, whatever you're up to at CNN Prima, I know it'll be profitable. Tolik představení alespoň základních programových kamenů CNN Prima News. A teď se společně podíváme na to, jak to bude vypadat od pondělí do neděle. V 6 hodin každý všední den na vás čeká nový den po 9. hodině zprávy a také dopolední interview. Ve 12 hodin zprávy počasí a přesně o 12:30 silný hlas Markéty Fialové. Jak vypadá odpoledne? Podvečerní interview. Za 5 minut 7 hlavní zprávy. No a v 21 hodin, respektive po 21. startuje 360 stupňů Pavlíny Wolfové. Bohatý program je i samozřejmě během víkendu, ale pozor, televizní vysílání to je pouze jedna část velkého projektu CNN Prima News. Jasné tedy je, že nepůjde jen o televizní stanici, ale také o další média, na kterých vám budeme přinášet zprávy. Tomáš Večeřa je ředitelem Online News. Tomáši, existuje vůbec na českém trhu prostor pro nový zpravodajský web? Ano, Libore, konkurence je velká. Ale díky spojení s celosvětově uznávanou značkou, jakou je CNN, budeme mít přístup k exkluzivním videoreportážím z celého světa. Kvalitní a vyvážený zpravodajský obsah je pro nás samozřejmostí. My se budeme chtít soustředit na poutavé příběhy známých i obyčejných lidí, kteří dokáží neobyčejné věci. Jedna věc je obsah, druhá věc je forma. Bude to tedy pouze web, anebo využijete i další platformy? Využívat budeme všechny dostupné platformy, včetně sociálních sítí. Přes červené tlačítko v chytrých televizích nabídneme speciální obsah i do technologie HBBTV. Tolik Tomáš Večeřa. Kouzlo tkví samozřejmě v detailu. Obnošené, ale stále pravdivé tvrzení. A na jeden detail jsme skutečně pyšní. Veškeré hudební podkresy vznikaly živě a stojí za nimi téměř 50členný symfonický orchestr. Takhle to celé vznikalo. CNN Prima News jsme probrali, ale jakým způsobem se projeví přítomnost CNN na hlavní Primě? Projeví se i zde zásadně, protože po téměř 27 letech večerních zpráv, našich klasických, se dostáváme do situace, že jednak to bude celá zpravodajská hodina od 18.55 a jednak bude v zcela novém kabátě. Takže se na to pojďme podívat. Jsme rádi, že jsme součástí největší revoluce v českém zpravodajském televizním prostoru. Protože hlavní zprávy propojují Primu a CNN Prima News, jsme rádi, že diváci mě a Kláru uvidí i nadále. O svoji oblíbenou zpravodajskou hodinku ovšem nepřijdete. I nadále budeme na Primě nabízet ve stejný čas ověřené a potřebné zprávy. Ale pozor, v novém složení. Je mi ctí vám představit naše nové kolegy Markétu Dobijášovou a Pavla Štrunce. Těším se na návrat na Primu, těším se až do hlavních zpráv, vybereme to nejdůležitější z celého dne.
od kolegů z pražské redakce i od těch z regionu. Tam jsou skvělí reportéři a příběhy, které stojí za odvysílání. Vedle toho budu mít vlastní pořad na online platformě. Detaily už brzy prozradíme. No a já kromě moderování hlavních zpráv budu mít na starosti i investigativní tým CNN Prima News, takže se můžete těšit na zásadní příběhy a kauzy ve všech souvislostech. Těšíme se na vás 7:05. A když už mluvíme o televizi Prima, nemůžeme zapomenout ani na další stabilní součást našeho programu. Pochopitelně i nadále budete mít šanci se v neděli setkat s těmi, kteří vedou naši zemi. V neděli v 11 v partii. Ta navíc nově ponese jméno své hostitelky. Takže v neděli v 11 se můžete těšit na partii Terezie Tománkové. Partie bude dílem tradiční a dílem nová. Zůstává den a čas. Neděle 11 hodin dopoledne. Nová je znělka, toto krásné studio a také délka pořadu. Partie bude mít nově 2 hodiny. Mými hosty tady ve studiu budou politici, ale i experti a komentátoři. Našim divákům tak nabídneme otevřenou debatu, politické střety, pestrost názorů, ale také kontext a vysvětlení toho, co se děje u nás i ve světě. Budu se na vás těšit. A to je z naší virtuální tiskové konference, kde jsme vám chtěli představit revoluci, co tu prožíváme, úplně všechno. I když je pravda, že ten nejdůležitější údaj zatím nezazněl. A proto na závěr dostává slovo opět hostitel Marek Singer. Děkujeme za pozornost a těšíme se na vás 3. května v 18.55 při startu CNN Prima News. Ráno, tak to máme, to je Soňa, to je jasný. Pak je tam Gábina, Sandra a Jarda, pak máme interview, tam jsou 4, to je Markéta, Lucie, Martina a Marie. Markéta Fialová, silný hlas. A to není všechno. Je to všechno, teď to počítám. Není. Pavlín. Eva, já jsem na tebe nezapomněl. Já jsem si říkal, že to nejlepší musí přijít až nakonec, pochopitelně. Tak řekni, co budeš divákům nabízet ty. Libore, tak já budu součástí týmu a tváří lifestyleového pořadu, který bude následovat každý večer po hlavních zprávách. No a těšit se můžete na životy slavných a úspěšných lidí, na technologické novinky a v neposlední řadě na témata, která zajímají jak ženy, tak muže. Teď jsme konečně kompletní a už se na vás vážně strašně těšíme.